Pomsta je sladká. Na telefonu už je Silva a dneska budeme se Silvou spolu řešit matraci. Ahoj, já tě zdravím. Ahoj, Vláďo. Ahoj, ahoj, tak povídej. No, prosím tě, mám takový problém. Máme doma postel, ale už 2 měsíce čekáme na matraci, kterou objednal můj přítel a prostě matrace ne a ne přijít. A mám takový pocit, že ta firma prostě už matraci nedodá a já potřebuju, aby to přítel začal nějak řešit. Tak jo, já se mu zkusím nějak trošku pomstit, ty mi prosím tě, Silvo, vydrž na telefonu, jo? Jasně, počkám. Ano? Dobrý den, tady Kováček. Jo, vy voláte kvůli tý matraci. No, to je pravda, to volám, no. No, a kdy to přivezete, abych se domluvil nějak s manželkou? Poslouchejte mě, no my teďko čekáme právě na zásilku matrací, jo. Jak čekáte, to už tady mělo být? No, oni měli přijít, jenže já počítám, že prostě to bude trvat ještě tak aspoň měsíc asi, no. Ne, to nemyslíte vážně snad, už to tady mělo být, tohle už mě říkáte 4 roku, že to. Poslouchejte mi, to je mi líto, ale výrobce se prostě snaží, no. No, to se snažíte málo teda, protože jako to už tady dávno mělo být a to už poslouchám. Jako to už mě to nebaví, tyhle ty vaše výmluvy. Poslouchejte mě, ale dalo by se tomu možná pomoct, jo? A jak to myslíte tohle? Já takhle, mám nějaký jako známý, takže když přidáte nějakou tu lahvinku... Co prosím, lahvinku, jako to nemůžete myslet vážně? No ne, víte jak to jako myslím? No počkejte to, jako chcete nějaký úplatek, jo? No, řekl jste to vy. No to je neskutečný, ty jo. No, já vím, že je, ale můžu vám jako jí pak nějak prostě sehnat tu matraci, jo? No hele, ty přiblblíku, to si, koukej tu matraci sehnat. Teda to si píše, já tam přiběhnu dneska, že ty tam končíš. No hej, počkejte, jako proč? Jak proč? Vy chcete za postel 20 litrů a ještě si řeknete o nějaký úplatky, ne? Ty jo, to jsem neviděl. Ty, ode mě dostaneš tak maximálně po hlubě, ty. Ne, počkejte, tak se uklidněte. Já se mám uklidnit? Ne, já jsem na Já teda nevím, co vy jste tam za bandu šmejdů, jo, ale dej mě k telefonu vedoucího, ty jo. Dělej. Pomsta je sladká. Co se rozčiluješ? Počkej, Silvo, to seš ty? Jo, to jsem já a tady to je pomsta na tebe. Počkej, jak pomsta? No z rádia, protože by mě zajímalo, jak dlouho se ještě budeme válet v obyváku po zemi. Počkej, jak to myslíš, nebo? No víš, miláčku, já bych potřebovala, aby si byl takhle hustý i na toho prodavače, protože mám takový pocit, že ta matrace z nebe sama nespadne. Počkej, nebo oni přivezou. Jo, jasně, ale uvědom si, že jestli nebude matrace, tak nebude vůbec nic, protože já už to s tebou v obyváku nehodlám dělat. Neskákej mi do řeči, jsem na tebe hrozně naštvaná, takže končím. Počkej, to nemyslíš vážně. Silvo! Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit, vždyť pomsta je tak sladká.